Dobrý den, tohle je videotutoriál na jak na Jitsi Meet z mobilu. Jitsi Meet je svobodný videokonferenční software nebo systém. Svobodný znamená, že je bezbariérový a odbourává bariéry, to znamená, že je zadarmo a že k němu skoro nic nepotřebujete. V mobilu vám v podstatě stačí mobil s připojením k internetu a na Androidu třeba tady aplikace Jitsi Meet. Já používám Xiaomi, který má upravený Android, ale jede to normálně. Na počítači potom vám stačí prohlížeč. Jak se dostat do Jitsi Meet? Buď to máte uloženo už tu místnost ve své aplikaci a jenom kliknete, anebo v podstatě vám někdo pošle URL odkaz a tak na něj přejdete. Na začátku si můžete určit, jestli budete v podstatě vystupovat otevřeně, bude to videokonference, to znamená, zapnul bych tady nahoře video, anebo jestli tam vstoupíte anonymně a budete mít zapnutý hlas. Zcela logicky, pokud nic neřeknete, tak nepřenášíte ani svůj hlas. My tady máme zkušební místnost. Když na ní kliknu, tak teďka vidím, že v podstatě kliknu znova, tak se mi zobrazí tady nabídka. A tady vpravo dole úplně, kde to je, tak to jsem já vždycky. A to, co vidím, přenáším do místnosti. Takže aktuálně nepřenáším video, ale přenáším audio. Kdybych nechtěl přenášet ani audio a chtěl komunikovat pouze anonymně, tak já vlastně vstoupím do místnosti, nic neříkám, vypnu audio a už jsem zcela anonymní a mohu teda využívat pouze chat, což je tady ta modrá ikonka. Čili Jitsi Meet umožňuje jednak videokonferencing, umožňuje audiohovor a nebo pouze chat, pokud chcete být zcela anonymní. Takže se podíváme napřed na ten chat, ten se spouští tadyhle s tou ikonkou a sem něco napíšu. A když sem takhle něco napíšu, tak můj text je vždycky napravo, je podsvícen modře. A texty ostatních uživatelů jsou podsvíceny šedě a jsou vlevo. Můžu vkládat i smajlíky, můžu posílat i URL. A je to jakoby odkaz, na který někdo může přejít. Když chci chat zavřít, tak ho zavřu šipičkou nahoře. Takže v podstatě u Jitsi Meet je možné komunikovat pouze textem. Když chci komunikovat pouze audiem, musím si audio zapnout. Když chci komunikovat i videem, musím si zapnout kameru. A teďka, když mám zapnutou kameru, tak tady opět, jak jsem říkal, tady dole v pravém dolním rohu vidím sebe sama a hlavně tady vidím, co všechno přenáším všem členům skupiny, což jsou ty ostatní ikonky tady vlevo. Kdežto na hlavní obrazovku si můžu dát to, co chci. Takže já teďka snímám medvěda, což je druhý účastník konference. A dole vidím jeho ikonku. Kdybych chtěl mít na hlavní obrazovce sebe sama, tak kliknu na svoji ikonku a přepnu hlavní obrazovku na sebe sama. Zároveň jsou tady teda další možnosti, co s tím můžu dělat. To je pod těma třema tečkama. Já můžu v mobilu i otočit obrazovku, to znamená, pokud chci používat kameru, která jde směrem ode mě a něco natáčet, tak zvolím možnost toggle kamera a vidíte, že snímám teďka a vysílám teďka podlahu. Další zajímavou možností je raise your hand, zvednutí ruky. Teďka vidíte, že když jsem na to klikl, tak
Já tady přepnu na sebe jenom zase zpátky, to byl kamera. A vidíte tady, že mám zvedlou ručičku, to znamená, že se hlásím o slovo. Protože často, když je videokonference velká, tak bývá problém v tom, že víc lidí chce mluvit naráz a než se dohodnou, tak se ztrácí čas. Proto je dobré mít ve videokonferenci někoho, kdo tu videokonferenci řídí a postupně dává slovo těm, kteří takhle zvedli ručičku a přihlásili se o slovo. Když chci ručičku dát dolů, tak zase kliknu na tři tečky a tady dám možnost lower your hand. Co ještě zajímavého tady máme? Můžete teda využít funkci nahrávání, kdy si ten chat nahráváte, a nebo si můžete změnit třeba tady zobrazení, že teď vidím nahoře jednoho z účastníků, dole vidím sebe. A v podstatě teda ta mobilní verze je osekaná daleko více možností, nebo trošku více možností. Tam má ta desktopová verze pro PC. Ještě asi ukážu, jak bych sem přešel z URL, když ho dostanu odkaz. Takže já teďka opustím místnost a to upustím tak, že kliknu na tu značku telefonu na červeném pozadí. Tím jsem místnost opustil a přesunu se třeba do Messengeru, kde mi někdo posílá odkaz do této místnosti. Když na něj kliknu, tak se mě to tady zeptá, tady, jestli chci stáhnout apku nebo pokračovat s apkou, tak já řeknu, že přenese mě to takhle do místnosti. No, takže to je asi všecko.